něco si spolu upečeme. Do mísy si naleju 200 ml teplé vody. Přidám suché droždí, 7 gramů. Citronovou kůru. Třicet gramů cukru. Polévkovou lžíci oleje, a jedno vejce. Metličkou to spolu pořádně promíchám. Přidám 360 gramů polohrubé mouky. Trochu soli. Mísu dám do robota. Nasadím hák. A zaděláváme. Když už mám trochu zaděláno, tak přidám 40 gramů změklého sádla. Thank you.
Těsto mám řidké, tak přidám trochu mouky. Těsto jsem si, přendala z robota na silikon. Přikraju mísou a hodinku nechám odpočívat. Tak se podíváme, co dělá naše těstíčko. No, pěkně pěkný. No a teď já se rozmýšlím. Chci uplést cop. Způsob, jakým ho budu plést. Dobře. Tak to uděláme takhle. Dobře. Nebo udělám tři menší. To by taky šlo. To se mi nelíbí.
si to na šikmo, aby se mi to lépe pletlo. No, docela se to i povedlo přenést na plech. Vánočka je na plechu. Zatím tu vánočku potřu teplou vodou. To protože ji necháme ještě kynout. A kdyby nám oschla, tak by špatně kynula. A takhle to pomůže tomu, aby nakynula dobře. Kdo má vodu ve spreji, je ve výhodě. Tak, naši vánočku přikryju a dostane 30 minut na odpočinek. 30 minut uběhlo. No, ta je pěkná. Ta je pěkná. Nebo ten je pěkný, ten cop. Můžete tomu říkat, jak chcete. Vánočka nebo cop. Tak teď potřu vajíčkem. Troubu mám na 160, jdeme do trouby, předběžně 40 až 45 minut. A takhle to té naší vánočce, nebo tomu copu, v naší troubě sluší. Tak,
Vydaj dobří. Právě jsem vytáhla náš cop z troby. Tak, zkusíme špejlový test. Špejl je suchá. Špejle je suchá. Máme hotovo. Pekli jsme 35 minut. Na 160, 35 minut. A teď se pokusím nějakým způsobem, jestli se mi podaří. Povedlo se, ten papír tam nevadí, přenesla jsem vánočku na mřížku. Tady je naše vánočka na mřížce. Plech dám pryč. To se mi to líbí. Tak lidé dobří, máme snídaně, ne jednu, ale možná pár dní. Dobrou chuť.